Dobrý podvečer, vážení přátelé. Vítám vás v tomto překrásném barokním prostoru jménem komunity bosých karmelitánů, kteří zde žijí a pracují. Vítám vás na dalším z cyklu, nebo další přednášce z cyklu Člověk v dialogu. V tomto roce se tady potýkáme a probíráme a přemýšlíme o etice v době vykloubené. Dnes jsme pozvali na tento večer pana doktora Petera Pete. Je to psychoterapeut dětský s psychoanalytickým přístupem. Člověk, který možná jeden z mála, který velice dobře rozumí dětské duši. A nejenom, že rozumí dětské duši, ale dokonce umí tu dětskou duši nějak zprostředkovat rodičům. A tak se stává jakýmsi mostem mezi rodiči a dětmi a v rodinách a jak s nima pracuje, má bohaté zkušenosti. A tak i to téma dnešního večera přednášky je etické hranice rodičovství. Tak se těšíme na to, že nejenom, že se mnohé dozvíme, ale mnohé možná nám dojde, jak to máme my sami a jak to máme v našich rodinách a co pro to třeba můžeme udělat my sami. Takže já vás tady vítám, pane doktore, děkuji, že jste přišel a předávám vám slovo. Dobrý večer, je mě slyšet? Tak já děkuji, trošku hlasnější nemůžem, protože to je profesionální deformace. Ale budu se snažit dneska vám předat nějakou zkušenost, děkuji teda za uvítání, která by byla pro vás nějakým způsobem inspirující, s tím, že samozřejmě vám nechci nabídnout nějaké jednoznační závěry nebo fakta. To si myslím, že ani neexistují a každý to má nějak jinak a každý to má ve svém srdci, nebo já teda věřím, že spíš v hlavě, v tom mozku, a dokážete si sami z toho něco odvodit, něco vás třeba osloví, můžeme si nějaké věci třeba vyjasnit. A to téma je nekonečné v podstatě, protože se týká něčeho, co se týká každého z nás. Jednak protože někteří z nás mají děti a jednak protože každý z nás má nějakého rodiče, dokonce dva, většina z nás. Takže je to téma, které se zdá být takovým, jakoby, řekl bych, až otřepaným, banálním. Všude o tom čteme o tom v časopisech, v knížkách různých. A já bych vám chtěl opravdu nabídnout něco, co vychází teda z toho, co já považuji za nejdůležitější a vlastně takový jakoby největší smysl toho, co nazýváme rodičovstvím, což je takový trošku divný termín v češtině, ale nějak se to nazvat musí. A tím je jako dítě. Jo? Tím tomu si myslím, že já trošku rozumím, co by ty děti potřebovaly, kdy a jak, a co vlastně nepotřebují a jak se to někdy míchá a dokonce odporuje tomu, co jim jako rodiče dávají nebo co se jim snaží dávat. Žijeme v tom denně a je v tom, myslím, velký zmatek a spousta těch rodičů, které vidím, které potkávám ve své praxi, tak jsou strašně nejistí. V podstatě to začíná dokonce i dřív, než mají ty děti. Jo, oni vlastně jsou už nejistí tím, jestli budou dobří rodiče, jo, jestli neselhají, plánují vlastně to, jak se budou chovat, jak budou to dítě vychovávat. Samozřejmě zajišťují to dítě maximálně materiálně už dopředu, představují si, jak to dítě bude vypadat, jaké bude. A neuvědomují si, podle mě jakoby hlavní věc, že naprostá většina těch našich postojů, nápadů nebo aktivit je vlastně nevědomá. To znamená, že i když si to zpětně třeba nějakým způsobem vysvětlíme, tak ve své podstatě to, co k tomu dítěti cítíme dokonce, je do velké míry
dané ne tím, co si přejeme, nebo naší vědomou vůlí, ale hlavně tím, co sami zažíváme. A to dokonce nejenom v tu chvíli, když jsme v interakci s tím dítětem, nebo s tím budoucím dítětem, dejme tomu, ale to, co jsme zažili jako děti. A to je, myslím, něco, co si musíme uvědomit nějak s veškerou pokorou a myslím si, že tento trend je trošku nepopulární právě proto, že dneska to rodičovství, to býtí rodičem je strašně jakoby vědomá činnost. Nejenom, že je to vědomá činnost, ale ještě je to jakoby různě ideologicky, vědecko-populárně, nějakým způsobem zabarvené. A dneska ty rodiče jsou, jakoby, řekl bych, vědomí rodiče. Jo? Jsou uvědomělí rodiče. Tváří se tak, tváříme se tak, chováme se tak. A dokonce to i očekáváme, že to okolí nás takhle bude přijímat. Jo? Když máme dítě, které začne zpívat třeba nebo tančit na chodníku, tak velmi často myslíme na sebe, jak my vypadáme jako rodiče. Jo? Když máme dítě, které je tak chytré, že mu nestačí soustředit se na jednu věc, ale soustředí se najednou na 200 věcí, tak okamžitě nás napadne, co tomu řekne babička třeba, jo? Nebo sousedi, nebo nerudný dědeček třeba. Takže to je taková, jakoby řekl bych, až určité politikum, rodiče, rodina. A trošku by ta moje přednáška nebo ten náš dialog, protože to má být člověk v dialogu, jak jsem pochopil, takže můžete taky něco říct. Měl být o určitém realistickém pohledu na to, co děti potřebují a co jako rodič může bez ohledu na to, co chce vlastně nabídnout tomu dítěti, co mu může poskytnout. Je to, řekl bych, určitý směr, který jde proti té glorifikaci rodičovství jako takového, glorifikaci dokonce rodiny. Jo? Tím nemyslím nic zlého, nechci tady dehonestovat institut rodiny a tak dále, ale mám pocit, že se opravdu z toho stává už nějaké kladivo na všechny, kdo prostě nežijí podle nějakého modelu a neskoumá se to, co je podle mě vůbec nejdůležitější vůči dítěti, důležitější než jakákoliv metoda, technika, já nevím, zkušenost, a to je vztah. Jo? Kdyby celý ten dnešní večer byl o vztahu, tak je to absolutně v pořádku. Jo? Prostě my mluvíme o vztahu, mluvíme o tom, jak to dítě prožívá samo sebe, když je ve vztahu s rodičem. Protože to je to, co ho nejvíc ovlivňuje v chování. To je to, co nejvíc ovlivňuje jeho myšlení. To je to, co rozhoduje nakonec o tom, jestli bude mít ambice přihlásit se na nějaký školní turnaj a vyzkoušet si třeba prohru. Jo? To je to, co ho vlastně motivuje k tomu, aby byl lepší. To není strach, jo? To není hrozba nějakého trestu. To je ten pocit, který zažívá, když je ve vztahu s rodičem, který k němu něco cítí, který ho nějak prožívá. A to je samozřejmě velmi těžké vtěsnat nebo redukovat na nějakou formulku. Je to v podstatě velmi těžké to i nějakým způsobem učit. Já myslím si, že se to ani nemá učit. Já když jsme na této půdě, tak mě napadly různé takové teologické implikace, se omlouvám za to, ale třeba v desateru není napsáno, že rodič by měl mít dobrý vztah s dítětem. Jo? Ale je napsáno, že dítě má mít úctě rodiče. Protože je to mnohem těžší a mnohem méně přirozené, než mít rád svoje dítě. Jo? Si myslím. Protože se to předpokládá, protože my jsme miliony a miliony let vývoje předurčeny k tomu, aby jsme s tím dítětem měli nějaký vztah.
Platí to zejména v situaci, když to dítě přichází na svět a samozřejmě, že to platí i pro to dítě. Dneska víme, dneska v podstatě jsme v situaci, kdy ta věda, která se třeba o mozku, kterou můžeme datovat třeba 100, 150 let dozadu, dneska v podstatě se tak akceleruje, že dneska díky zobrazovacím metodám například já dostávám denně několik výzkumů z oblasti mozku, které velmi jednoznačně ukazují, která část mozku, jak je aktivovaná, třeba při kojení. To jsou věci, které jsou absolutně revoluční a které by se podle mě měly učit na fakultách. By se to mělo přednášet, protože to je to nejdůležitější a to vlastně potvrzuje ale tu, řekněme, statisíciletou lidskou zkušenost. Že to dítě se vyvíjí v závislosti na tom, jaký má vztah s tím rodičem. Protože když se to tak vezme, tak každý se rodí do vztahu. A na kvalitě toho vztahu záleží, jestli přežijeme. Znáte i ty pokusy asi, že o sirotků nebo deprivovaných dětí, které byly krmeny a mechanicky byly o ně pečováno a ty děti umírají, ty děti se nevyvíjají, říká se tomu fail to thrive, ty děti se přestanou vyvíjet. Znáte asi i z 50. let ten pokus s těmi opičkami, které si měly vybrat, byly dvě makety opice maminky. Jedna chlupatá, s kterou se mohly mazlit, a jedna, která jim dávala mlíčko. A ty opičky si vybírali tu maminku, s kterou se mohli mazlit, i když jim nedávala to mlíko. Čili ty emoční potřeby předcházejí vlastně ty fyziologické potřeby, ty fyzické potřeby a dá se na to umřít. Dá se umřít na to, že ty emoční potřeby nejsou uspokojené. A dneska už víme, že ty emoční potřeby, že to není nějaký abstraktní termín. Že to má všechno místo v tom mozku a ten mozek se vyvíjí podle toho, jak je používán. Říká se tomu anglicky use dependent. Mozek je use dependent. V podstatě představte si, že ten mozek se první rok, jeho hmota, mozková hmota, zvětší o 130%. To je jako kdyby za rok nám narostla dvakrát hlava. A představte si, že do velké míry, jak ten mozek naroste, záleží na tom, co to dítě vlastně ve vztahu s tou maminkou, s tím výlučným primárním pečovatelem zažívá nebo nezažívá. To jsou věci, které mohou velmi podstatně ovlivnit celou osobnost, celý život toho dítěte. A naštěstí to není věc, která se ale dá naučit nebo si přečíst v knížce. Naštěstí to máme vrozené a naštěstí, pokud je ta péče přirozená a není někde v nějakém kojeneckém ústavu například, tak se to děje. Tak se dějou ty dobré věci tomu mozku a ten mozek roste a vyvíjí se tak, aby mohl sám fungovat, aby vyrostl někdo, kdo má vztahy, další vztahy, je kreativní, sebevědomý, je přínosem pro společnost a je relativně šťastným člověkem. Proto si myslím teda, že to není v desateru. Jo? Protože si myslím, že to je opravdu něco, co takhle je, pokud my to neskazíme. Pokud my tu mateřskou péči nepředěláme na nějakou institucionální péči, pokud necháme maminky být spokojené s miminkami a pokud do toho nebudeme míchat nějakou vědu, ideologii, prostě nějaké potřeby, které se těch dětí netýkají. Protože myslím si, že největší riziko pro to dítě je, když převládnou potřeby toho rodiče. A takových rodičů je taky hodně a já to nemluvím o tom, protože bych byl k ním nějak kritický, v podstatě je to fakt. A souvisí to podle mě
s tou glorifikací, s tou obrovskou hodnotou, jakou má rodičovství, jakou mají matky naší společnosti, si myslím. Protože pak spousta lidí tu svoji hodnotu, tu svoji sebeúctu založí na tom vztahu s dítětem a na tom dítěti. Čili to dítě se stává zdrojem sebeúcty a hodnoty toho rodiče a to je do určité míry přirozené, do určité míry je to nebezpečný jev. Je to to, čemu se jazykem psychoanalytickým říká narcismus, narcistická péče. Ten narcistický rodič vlastně vědomně, nebo do velké míry nevědomně, používá to dítě pro zvýšení své vlastní hodnoty. Myslím si, že pokud mluvíme o nějakém riziku pečování u dětí u nás, tak to paradoxně, tak to není deprivace, není to týrání, které samozřejmě v té společnosti konstantně se bohužel vyskytuje, ale je to právě tady ta péče, která jakoby navonek vypadá jako velmi dokonalá, je velmi ceněná a dokonce i žádaná někdy po těch rodičích. No? Ale já potom mám v ordinaci dítě, které je úplně v 6 letech vystresované, protože už v 6 letech chodí na 3 kroužky, potřebuje dávat ty výkony, chová se strašně hezky, nezlobí, poslouchá, je tiché, miluje své sourozence, pečuje o ně. A jakékoliv negativní pocity vůči těm ostatním dětem nebo vůči těm rodičům potlačuje. A sám on neví, kým vlastně je. Jo? Takže když se takového děťátka třeba zeptám, co tě baví, co bys chtěl dělat, tak odpoví nějakou naučenou formulku, ale sam už neví třeba v 6 letech vlastně, nejenom to, co by chtělo, ale i to, co cítí třeba, jo? Protože některé pocity nezapadají do toho modelu té dokonalé péče, té modelové péče, která je tou společností nejvíc uznávaná. Takže zkoumání vlastně, řekl bych, rizik, které našim dětem hrozí, já vidím trošku někde jinde, než v tom, že by dostávali nedostatečnou péči. Že by byly nějak zanedbávané. To já si naopak myslím a setkávám se i s tím velmi často, že ty jejich potřeby jsou překryty vlastně potřebami těch rodičů, cítit se dobře, jakože jsou ty dokonalí rodiče a ty děti třeba vůbec nezažívají nebo málo zažívají třeba stres nebo nějakou frustraci. Čehož výsledkem je, že jsou často na ten život nepřipravené. Že třeba přijdou do školy, kde si z nich začne někdo utahovat, kde najdou nějakou paní učitelku, která jim všechno neodpustí a nebude se na ně pořád usmívat. A oni se hroutí, oni přestávají chodit do školy, protože nezvládnou ten stres, bojí se a zpátky zacházejí do ty ulity s tou maminkou. To je, čili jinými odborně řečeno, vlastně se dostávají do regrese. Nevyrostou. Spousta dětí vlastně se do té školy ani nedostane, protože se prohlásí, že rádi si hrají. Oni si rádi hrají, protože si mohou pořád jenom hrát a pořád ty rodiče je chrání toho stresu. Tím pádem se nenaučí vyrovnat se se stresem. A tady se dostávám trošku k takový časový osek, když jsem mluvil o regresi, tak jsem mluvil vlastně o tom, jak vlastně to dítě vztahově vlastně já vnímám. A samozřejmě, že vnímám ty děti často přes ty rodiče. A přijde třeba rodič a začne vlastně mluvit o tom svém dítěti, které má nějaké potíže v životě, ve škole,
a nebo doma. A ta maminka nebo ten tatínek hodně mluví jakoby o sobě. Jo? Je to jakoby monolog vlastně, který vlastně je o tom, jak to dítě, co vlastně vyvolává v tom rodiči, jaké pocity. Jo? Ty rodiče říkají, já jsem zklamaný, jo? Mě je ho líto, mě je jí líto, je skvělá, je zradila mě, myslím si, že to dělá schválně proti mně. Jako hodně je to o tom rodiči a to je prostě nějaké stádium, řekl bych, kde existuje jenom ta jedna dimenze. A to je ta jednoosobová dimenze. Jo? To je ten, řekněme, čistý narcismus, psychoanalýza se tomu říká primární narcismus, ne vlastně sekundární narcismus, ale to je jedno. Takže vlastně jde o to, že já jsem důležitý. Jo? Jako to dítě odvozuju od sebe. Jo? Všechno, co to dítě dělá nebo nedělá, hodnotím jenom podle toho, jaký to má význam pro mě. Já nemůžu uznat, že by ty děti chtěli něco jiného nebo cítili to nějak jinak, jak to cítím já. A pak jsem vlastně z toho velmi smutný a říkám si, že se jedná vlastně opravdu o dítě, které je fantazijním výtvorem toho rodiče, ale ve skutečnosti tamto dítě nějakou existenci mimo myšlení, mimo prožívání toho rodiče nemá. A tak si říkám, jak se může asi cítit takové dítě. Jo? Představuju si v jeho nepřítomnosti, jak se může cítit například. Jo? Řekl bych, to je jedna fáze. Ta druhá možnost je, že ten rodič vlastně mluví o nějakém vztahu s tím dítětem. To je už je trošku lepší, protože si říká, my se na sebe zlobíme, my se máme rádi, my se nějak nedomluvíme, ale mluví o tom tak, že jsou vlastně jenom oni dva. Jo? Velmi často je to maminka a syn nebo dcera. Mluví ta maminka v množném čísle. Nám je takhle, jo? My tohle to děláme spolu, my jsme teď nemocní. Jo? A tady bych řekl, že je to něco, co je jakoby lepší než ten primární narcismus a řekl bych, že to je jako diáda. Jo? Že to je vlastně diadický vztah mezi dvěma osobami, který má smysl, jak jsem říkal, v těch prvních týdnech, měsících, jdeme tomu do těch dvou let života. Má smysl, protože to dítě potřebuje zažívat bezpečí, potřebuje zažívat to, že mu někdo rozumí a potřebuje samo sobě rozumět a předpokládat, že to, co dělá, dělá proto, že něco cítí nebo si něco myslí a potřebuje se vlastně naučit vyrovnat se stresem. Vlastně regulace stresu je vůbec jednou z nejdůležitějších funkcí toho primárního diadického vztahu. Problém je, že takhle ty maminky často mluví o dětech, kterým je třeba 8 let jo? nebo 12. Že vlastně nepřešli z té diády a furt jsou v diadickém vztahu a nikdo mimo ně a mimo to dítě vlastně neexistuje. A tak já jako hledám, že jo? Kde je někdo třetí, kde je táta, dejme tomu. A přivolávám vlastně toho tátu a přivolávám ten třetí element jako záměrně a to někdy naráží na odpor, protože ta maminka říká, ale my nemáme tátu. Táta od nás odešel, on pro nás není důležitý. Některé maminky dokonce říkají, že vlastně ho už neměli, když byly těhotné. No? Některé maminky už plánují ty děti bez otců dokonce. Jo? Takovým maminkám říkám, že se rozmnožují dělením. To znamená, že už od začátku jsou tam jenom oni a to dítě. Jo? Dítě jako moje prodloužení self, dítě jako moje narcistická potřeba, dítě jako náplň mého života. Jo? Bohužel nechápou, že ten
táta není o tom, aby tam někdo fyzicky byl. Že je to strašně důležité v mysli toho dítěte, aby tam do toho páru, do té diády, tam byl ještě někdo třetí. A to i tehdy, když je tam prostě symbolicky. To je velmi důležitý posun, myšlení, protože si představte, že dítě, které má jakoby vztah s tou maminkou, může mít vztah ještě s někým třetím. A může v rámci toho vztahu si říct, s tátou to mám takhle a s mámou to mám takhle. To je strašně důležité. Představte si ten posun, jo? Že může vlastně zvenku nahlédnout na ten svůj vztah s maminkou. To je strašně důležité. A mimo to přicházíme prostě k nějakému stádiu vývoje, který Sigmund Freud nazýval to oedipovskou fází, které je strašně důležité, protože to dítě začíná samo sebe chápat v rámci nějakého páru. A v rámci páru prostě maminky a tatínka. A to je taky obrovská věc, protože když to tak vezmu zase symbolicky, zase z Freuda, že jo, znáte možná tu metaforu primární scény. Jo? Primární scéna je scéna, kdy moji rodiče měli sex a já jsem se narodil. Když tady tu metaforu rozvedu, tak bych řekl, že já, pokud odvozuju svoje narození z vůle jednoho rodiče, z toho, že mě máma chtěla, tak je to obrovský rozdíl proti tomu, jak si řeknu, já jsem se narodil, protože dva lidi se měli rádi. Cítíte ten rozdíl? A když já odvozuju z toho svoji existenci, právo na život, že máma mě chtěla, že máma, já jsem se narodil z lásky, tak já můžu v tom životě očekávat furt to, že mě někdo bude mít rád. A budu ohrožený tím, že mě někdo nemá rád, protože já si myslím, že existuju díky lásce jednoho člověka. Když to trošku jakoby ještě natáhnu, tak bych řekl, když se odvozuju z narození prostě z lásky dvou lidí, tak já mám zájem pro to, aby ty lidi se měli rádi. Já mám zájem o to, aby se lidi, ta společnost, aby byly dobré vztahy. Mně už nejde jenom o sebe. Jo? A vidíte, dá se to říct u politiků, že u mnohých politiků, kteří jsou takzvaně, já se mluvíme o nějaké narcistické, nechci říct patologii, povaze. Já prostě žiju z toho, že mě mají rádi. Jo? Ale klidně rozhádám tu společnost. Mně nezáleží na tom, aby se ty lidi měli rádi mezi sebou. Kdežto, když já uznám ten rodičovský pár a mám před sebou rodiče, kteří se mají rádi, kteří tu svoji lásku navzájem projevují přede mnou a kteří mi řeknou večer, hele, jdi si do pokoje spinkat, my tady máme nějakou chvilku pro sebe a potřebujeme být i bez tebe, tak já dostanu impuls do toho života o hodně jiný, jako kdybych prostě úzkostně prostě čekal, než ta maminka prostě mě k sobě zavolá nebo ne. A bohužel tento model se mi potom může přenést i do dalších vztahů. Přijdu do školy a najednou paní učitelka má prostě vedle mě ještě 25 dalších žáků. Pro mě je to neúnosné, protože já jsem vlastně formován tím, že mě má ráda výlučně ta máma. Takže zase já mám problém s tím, se podělit o tu pozornost, o tu lásku té paní učitelky s jinými dětmi například. Čili proto ten pár je velmi důležitý. A říkám to hlavně teda kvůli tatínkům, protože to zase mám zkušenost, že ty tátové tohleto moc nechápou svoje místo a nějakým nedorozuměním a zase podle mě glorifikací té mateřské role se stalo, že ty tátové nějak prostě to nechávají na těch maminkách. A pak ty kluci prostě ve čtvrté třídě se třeba neodjedou na školu v přírodě, protože se jim tak stýská, protože neunesou tu separaci od té mámy. Jo? A všechno to dělá vlastně, utěšuje je vlastně ta maminka. A táta vlastně jakoby neví úplně, jak by se měl zapojit. A to jak u dívek,
tak u kluku. Tam to probíhá trošku jinak, můžeme se k tomu potom jako vrátit. Tím chci říct, že ta potřeba toho dítěte je samozřejmě jiná než potřeba toho rodiče. Je velmi důležité si uvědomit, a pokud si to ten rodič nedokáže uvědomit, tak to je problém. Jo? To je ten hlavní problém. Jo? A myslím si, že to je to, kde jakoby hrozí největší nebezpečí, a to i v případě, kdy vlastně jakoby navenek to vypadá tak, že ten jeden rodič pečuje opravdu maximálně příkladně, dokonale o vzdělávání, o čistotu, o zdravotní stav toho dítěte. Tohleto, když je považováno za nějaký prostě nejlepší model v té společnosti, tak hrozí, že ty děti nebudou růst, že zůstanou v té regresi, že nebudou muset podnikat určité cesty, určité kroky k tomu, aby vyrostly a budou se spolehat na to, že někdo je prostě bude chránit, někdo je bude litovat a zůstanou potom nepřipravené na ten běžný život a na ten stres a budou mít úzkosti. Vlastně to, co hrozí, je, že budou mít úzkosti, budou mít různé potíže v životě a nevyužijí ten svůj potenciál, protože se budou bát třeba, že selžou. Myslím si, že největší asi zádrhel, který se na této cestě může stát, je samozřejmě z tohto pohledu jako špatný vztah rodičů. To je samozřejmě velké riziko. Vztah rodičů se může rozpadnout. Může se rozpadnout samozřejmě celá rodina, manželství. A tam je to zase velká výzva pro to dítě i pro ty rodiče, aby se to zase nevrátilo do nějakých těch dyadických vztahů, kde to dítě má výlučnou pozornost a péči jednoho rodiče a stejně tak toho druhého rodiče například. A nebo častěji je to jenom s tím jedným rodičem, pak jako zůstává třeba s tou maminkou. To je prostě velké riziko a to jsou vlastně i ty nejobtížnější vlastně věci, které se neřeší dobře, protože se řeší podle toho modelu, hlavně, aby tomu to dítě nebylo ve stresu, aby nebylo třeba úzkostné, tak já vlastně mu tu péči, kterou, dejme tomu, když ztratím partnera, budu kompenzovat tím, že ještě víc o něho budu pečovat, ještě víc mu budu věnovat pozornost. To je něco, co ale i trošku vyplývá zase z toho, co jsem říkal na začátku, jo? Že pak ten rodič nastoupí na tu, nebo se vrátí zase k těm knížkám, jo? Jak být dokonalým rodičem. A teď trošku se vrátím k té trojce, jo? Protože já mám ve své práci vůbec jako psychoanalýzy velmi rád autora, který se jmenuje Donald Winnicott. A ten mluví, a to je podle mě geniální koncept o třetím prostoru. A mluvím proto i v souvislosti s tím třetím v tom vztahu, že vlastně ten třetí prostor umožňuje symbolizaci. Symbolizace je strašně důležitá. Je to něco, co v evoluci změnilo mozek. Naposledy asi přes 40 tisíci lety lidi začali malovat obrázky, začali symbolizovat. To je asi ta největší změna mozku. Náš mozek je přibližně stejný od té doby, to je důležité si uvědomit, jaká v tom vývoji člověka nastala zřejmě, a ta symbolizace, schopnost symbolizace je strašně důležitá i v tom vývoji. Ale třetí, ta symbolizace se nedosáhne tehdy, když já o to dítě pečuju úzkostně a rigidně. Když já o to dítě pečuju podle nějakých pouček. Když já si s tím dítětem nehraju. To je další velmi důležitá věc, ta hra.
Hra je strašně důležitý element a v podstatě Winnicott říká, že kdo, jo, vlastně nevidíte na to, pardon, že kdo, dítě, které si nemůže hrát, je to vlastně indikátorem, že s ním není něco v pořádku. Protože schopnost hry a fantazie je projevem toho, že já jsem uvolněný, že můžu lovit ve své fantazii, ve své paměti a můžu něco nového vytvořit. To je strašně důležité, jak v terapii. Já teda pracuju tak, že v té terapii se často nechávám překvapit tím, co to dítě udělá. Že nedělám podle nějaké techniky, neválím se po dítěti podle paní Prekopové a neřvu mu do ucha, že ho miluju prostě. Ale nechám ho tvořit, nechám si ho hrát a já si taky hraju. My z toho, my oba zažíváme nějaké autentické pocity a objevujeme nové věci. Já vůbec nevím na začátku té terapie, co tam bude v té terapii. A stejně tak si myslím, že by to mělo být i vlastně s tou výchovou, když už teda musím použít to slovo výchova, které úplně nemám rád, že to má být hra, že já prostě nevím, co budu se synem dělat odpoledne a budu dělat, co nás napadne a něco dobrého z toho vznikne. A to něco bude absolutně nový. A navíc to bude strašně neurologicky, neurokognitivně důležitá věc, protože to je to, co podle některých autorů, například podle Daniela Sterna, což je velký výzkumník v Bosnu, dětský psychiatr a psychoanalytik, vlastně posouvá mozek, organizuje mozek, je, že mezi mnou a mezi tím dítětem nějaké interakci nastane nějaká změna, něco, co předtím by nenastalo. On tomu říká moment setkání myslí a můžu třeba na dětech to demonstrovat tak, že si házím míček a nebo já si třeba dneska jsem si střílel s jedním chlapečkem z takových pěnových pistolí a vy nikdy nevíte, kam ten náboj vyletí. Jo? Někdy prostě se trefíme do okna, někdy vyletí ven z okna. Jo? Někdy se nám trefí do hlavy a my se na sebe koukneme a ten moment překvapení je strašně důležitý, protože my v tu chvíli prostě oba chápeme, co se stalo a co ten druhý prostě zažívá. To je něco, co podle toho Sterna posouvá vývoj dopředu. To je to, co organizuje tu mysl. To, že ten človíček si v té interakce s tím rodičem nebo s terapeutem najednou jakoby rozumí a rozumí tomu, že ten terapeut tomu taky rozumí. Jo, je to něco, čemu jakoby se dal říct, já vím, že on ví, že já vím, jo? Takhle by se to dal říct. Velmi důležité, ale to nenastane ve vztahu, který je strukturován. To nenastane ve hře, která je strukturovaná. Opravdu ne. To může nastat jenom ve hře, která je spontánní. Jo? Kde si neřekneme, takhle to musí být a musíme používat nějakou techniku. Jo? Kde nebudeme ze sebe dělat blbce a natáčet prostě se na video, jak prostě hezky prostě, já nevím, kreslíme s tím dítětem. Ale se stane něco, co nás oba překvapí. A to je to, co podle mě chybí často v té výchově, k tomu přístupu k těm dětem, jako ten moment té hry, toho překvapení a že to ty děti podle mě z narcismu těch rodičů jsou přestrukturované, přeorganizované a nemají ten prostor pro tu tvořivost a pro to objevování. Takže kolikrát, když se mě ptají třeba novináři nebo rodiče, co teda jako bych jim radil, tak já samozřejmě říkám, že já teda neradím nic, protože to není moje práce radit, ale přece jim poradím nakonec. No. Tak třeba řeknu, zkuste s tím dítětem jenom být, jo? Sedět vedle něho, pozorovat ho a zkuste jakoby zaznamenávat jako svoje nápady. Jo? Zkuste to vydržet třeba půl hodiny. Uvidíte, jak je to těžké. Je to velmi těžké, protože jsme naučeni furt něco dělat. Jo? Furt podávat ty výkony a učit se do školy a dělat prostě nesmyslné úkoly, které nám v životě fakt nic prostě nedají a jenom prostě utlučou ten vztah. A teď nemluvím jenom o dětech, které jsou nadané, všechny děti jsou nadané, ale mluvím o všech dětech, které
vytvořili, které prostě už ani si nedovedou hrát, jo? Tak oni mi třeba v té terapii řeknou, tak co budeme dělat? A říkám, no já nevím, co budeme. Já to taky nevím, no. A vždycky třeba to vydržíme, jo? A pak se něco stane, jo? Chlapeček, který je třeba v pěstounské péči, tak furt chce sledovat nějaké video a mně to přijde, že to je takzvaně ten odpor proti tomu, aby něco nového vzniklo, aby jsme něco nového zažili. Takže já vytrvám v tom, že prostě to video nezapnu a on pak najednou úplně spontánně objeví nějakou hračku, která tam leží prostě už rok, dejme tomu nějakou plyšovou koalu s mládětem, kterou měl na očích celý rok a on začne do té koaly prostě strašně mlátit mečem například. Jo? A já cítím, že něco strašně důležitého ze své minulosti jako zažívá. Že já to s ním sdílím. Že já tam s ním jako trpím. Já jsem smutnej, nešťastný a nakonec ho obejmu. A prostě jde domů s něčím strašně důležitým, co zažil. A zažil to s někým, kdo zreguloval ten stres. Jo? Kdo mu pomohl to trauma nějakým způsobem znovu zažít a zarámovat prostě do nějakého bezpečného kontextu, do toho našeho bezpečného vztahu. Jo? Čili nejlepší terapeuti vlastně pro děti jsou samozřejmě rodiče. Jo? Rodiče, ale kteří jsou, řekl bych anglicky, open-minded, uvolnění, kteří nemají představu, nečtou knihy a vůbec ne knihy o lásce a o harmonii, protože vědí, že se mohou na to dítě prostě fakt strašně zlobit, jo? Že ho mohou i nenávidět a že, jak říká Winnicott, že i to dítě má právo nenávidět toho svého rodiče. Jo? Že to je v pořádku. Protože to je to, co vlastně je velmi autentické, a co vlastně velmi bezpečné, protože to samozřejmě neznamená konec toho vztahu. To znamená jenom to, že já k někomu cítím nenávist, neznamená, že ho musím ztratit. Což je taky obrovská zkušenost. A spousta lidí vlastně si to nedovolí. Spousta dětí si nedovolí nenávidět své sourozence, kteří k ním dorazili prostě po té, co poprvé byli od maminky prostě měsíc bez ní, když byla v porodnici. A pak přijde nějaký vetřelec prostě, který tam ujídá z maminky a ty děti si nedovolí prostě se zlobit na toho nově příchozího. Jo? Protože to mají zakázané. Jo? Mám třeba, vzpomínám na očičku, která byla z kojeneckého ústavu, rodiče ji adoptovali v osmi měsíci, protože kvůli administrativním procedurám to trvalo 6 měsíců. A ty rodiče se potom rozvedli a teď ta holčička, já to jako měním, jo, jako nejsou to, jakoby konkrétně trošku měním a tak dále. Rodiče nejsou spolu, to dítě ve střídavé péči a ty mamince se narodili další děti s novým partnerem. A ta holčička začala kousat jiné děti ve školce. Začala být velmi agresivní. A už hrozí, že ji vyloučí z té školky. No? Hrozí, že bude prohlášena za agresivní. No? Kdyby se dostala k dětskému psychiatrovi, běžnému, řekl bych bohužel, tak už by možná dostala nějakou diagnózu, dokonce nějaký prášky. Jo? Dneska se dávají třeba antidepresiva už 5letým dětem třeba. A byl by ten celý život poznamenán tím, že se nesmí zlobit, jo? Že ona nesmí zlobit a udělala by všechno proto, aby ten svůj obrovský strach z toho, že ta maminka ji odmítne, že když je u tatínka, tak ta maminka prostě ji už zpátky nepřijme, by musela potlačit a nestalo by se to součástí její vědomé mysle, což by znamenalo, že by v tom životě mohla být velmi nešťastná. Že by mohla na banální situaci reagovat velmi agresivně anebo velmi úzkostně a ještě by z toho měla špatný pocit, že dělá něco špatného. Takhle se dětem nerozumí. Jo? Takhle s nima zacházíme, namísto toho, aby jsme se jim snažili porozumět. Jo?
aby jsme se snažili představit, co v tu chvíli ta holčička zažívá a že vlastně je opravdu divné, že ona vlastně ty nové děti, ty nové sourozence, že má opravdu ráda. To je proti logice, že jo. Ona vlastně žila v tom 8 měsíců, jestli přežije. Přišla tam nějaká sestřička, jednou za hodinu, nebo možná jednou za 2 hodiny, nebo možná za 3, kdo ví. A nakrmila 8 dalších dětí v té místnosti. A každého měla 5 minut. Tam ty děti bojovaly o přežití. Ta jejich existence nebyla daná tím, že oni by si mysleli, já existuju, ale ta byla daná příchodem té sestry. Čili ta holčička 8 měsíců bojovala o přežití a bojovala s obrovskou úzkostí z toho, že ta sestra odejde a bude se věnovat někomu jinému, nebo že se už nevrátí, že pro děti čas neexistuje. A teď do této situace ta maminka rodí další děti. A všichni si myslí, že je to prostě v pořádku a ona prostě musí být hodná, nesmí zlobit. Tak, a už ji to zakázali i v té školce vlastně. A už by hrozilo, říkám, že ji prostě prohlásí třeba za agresivní. A nejlepší je, že když přijde nějaký takzvaný odborník, mám na mysli jednoho, ale nebudu vyslovovat jeho jméno, který bude říkat, ale ty děti jsou už od začátku psychopati. Jo? Bude na nějakém interview v televizi říkat, ale ty děti to jsou v dětských domovech, už se tak narodí a nejlepší bylo, kdyby tam zůstali jako do smrti. Jo? A takových dětí je ale strašně moc. Jsou děti prostě v dětských domovech, teď jsem o tom psal, vlastně trošku, které jsou pravidelně posílány do psychiatrických léčeben s nějakými smyšlenými diagnózami. A řeknu příklad, co jsem zažil. Kluk prostě mu umřela maminka, tatínek se nedoved postarat o něj. Byl v dětském domově, velmi dobrém dětském domově, velmi dobře materiálně vybaveném dětském domově. I profesně ty vychovatelky měly i nějaké terapeutické výcviky. A ozval se mu tatínek po několika letech. A začal si psát a začal mu telefonovat a tatínek mu slíbil, že si ho vyzvedne a že budou spolu na výlet. Myslím, že dokonce i byli na nějakém výletě a ten tatínek mu pak jako slíbil, že si ho vezme domů. A ten kluk začal být úplně šťastný. A ten tatínek prostě nepřišel. Nepřišel ani na další domluvený termín a zmizel. Ten chlapeček začal být velmi agresivní. Začal prostě mlátit své ostatní děti a byl takzvaně nezvladatelný a co prostě udělal dětský domov, museli to udělat, tak ho poslali za dětským psychiatrem, kterému nasadil několik druhů prášku, tak jak to bývá, několik diagnóz a dostal se do psychiatrické léčebny. A v době, kdy jsem ten dětský domov navštívil, tak už tam byl 6 měsíců. A když mu tu vychovatelky, které ho měli rádi, s ním telefonovali a ptali se ho po 6 měsících, jak se má, tak on řekl, že zlobím. Představte si, po 6 měsících on, to byla informace, kterou on sdělil, že zlobí. Jo. To dítě má velkou šanci, že se už nedostane do toho dětského domova, že půjde do jiného, pro děti, které mají už psychiatrickou diagnózu. A uvažuje se, že pak půjde do dalšího. A takových dětí, bohužel u nás, v našem státě, je hodně. A považuji za důležité o tom tady mluvit. Tak, ale abych se vrátil k tomu, k té hře, k tomu třetímu prostoru, protože jsme se k tomu dostali z toho takzvané oedipského období. Dalším takovým velmi významným časem je samozřejmě, teď nemáme čas probírat ten vývoj, ale samozřejmě dospívání, separace a tak dále, kde vlastně se láme chléb. Protože to už není ve fantazii, ale to dítě skutečně odchází. Tam je velké nebezpečí, že se všechny ty staré neřešené konflikty jakoby vrátí v nějaké velmi nepříjemné podobě. Mluvím o tom proto, že zase se vracím k té diádě a k té závislosti. Pro dítě samozřejmě je mnohem těžší se separovat v dospívání, když mělo celý život pouze ten diadický vztah
s tím rodičem. Jo? Pro dítě samozřejmě je mnohem těžší nějak si vytvořit nějakou vlastní nezávislou osobnost, když ta jeho hodnota byla odvozovaná jenom od jednoho rodiče. Jo? Když nebyla potvrzovaná ještě tím třetím elementem, jo? Kdy vlastně pro kluka ten otec nebyl zdrojem toho, že je dobrý, že něčeho dosáhnul, že něčeho dosáhne, že tam ten otec neměl ten ideál. Když prostě pro dívku nebyl zdrojem tam otec, který by řekl, že je hezká, že vlastně je hodná toho, aby si našla krásného kluka jednou a byla šťastná v tom páru. To jsou věci, které taky potom končí velmi dramaticky. A je to jedno zase z těch období, s kterým se v té práci často setkávám, s tím, že potřeby rodičů a dětí se úplně dramaticky a nejčastěji lámou prostě v tom případě, jak jsem říkal, když ty rodiče se rozcházejí, když takzvaně bojují o dítě, když vlastně jakoby jeden rodič válčí s tím druhým a to dítě považuje za svoji součást a neuznává, že by to dítě mělo ještě jinou potřebu, než být prostě šťastné s ním. To je něco velmi těžkého a řekl bych velmi závažného, o čem ale tady už nemáme moc času mluvit. Říkám to jenom proto, že tam já vidím jakoby největší ohrožení a vidím to zase tak, že vlastně navenek jakoby právě ta super péče, ta péče o to, aby to dítě bylo v bezpečí, například s tou mámou, aby bylo čisté, převažuje nad tím, aby mělo ještě jiný vztah, další vztahy, které jsou nezávislé na tom jednom vztahu. A to je pro ten život strašně důležité. Čím víc to dítě má vztahů, tím lépe, a teď mluvím o dětech, které jsou třeba v rodině týrané nebo zneužívané, tak když mám takové dospělé klientky, tak často mluví o nějaké babičce, kterou mohli navštěvovat. A to, že tam mohli jezdit pravidelně, jim možná zachránilo život. Protože tam mohli být bezpečí, tam mohli nějak reflektovat sami sebe ty pocity. Ale nejhorší je, když ty děti vyrůstají v izolaci. A trošku v tom vidím riziko i toho domácího vyučování v některých případech. A kdy vlastně nemají přístup k jiným vztahům, k jiným lidem, trenérovi, který by jim fandil, který by jim nabízel jiný model růstu, nebo vůbec nějaký model růstu, než jenom prostě nějaké péče. Takže asi na závěr bych nechtěl takhle smutně končit, ale myslím, že bude ještě pro dotazy čas. Myslím si, že nejdůležitější, co si z toho nějak můžeme vzít, je, že bychom neměli od sebe očekávat, že budeme dokonalí rodiče. Jednak tím klademe obrovskou odpovědnost, zátěž na to dítě, které nás potom musí nějakým způsobem nám to vracet, když už jsme do něho tolik investovali. A jednak se ukazuje, a zase se vrátím na závěr k tomu Winnicottovi, který popisoval, jakoby, že ideální rodič je dost dobrý rodič. A víte, jak je dost dobrý rodič, který je víc dobrý než špatný? Jo? Je to strašně jednoduchý. Jo? Když to zlé převládne, tak je průšvih. A když převládá to dobrý, tak je to v pořádku. Jo? Protože ani ten život není jenom dobrý a není jenom špatný. Blbý je, když to zlé prostě převládne. Takže já prostě si tak i říkám sám jako terapeut, když prostě nejsem spokojený s tím, jak jsem pracoval někdy, že jsem třeba někdy unavený, nebo zapomenu zrovna na nějakou hračku, kterou to dítě předtím si hrálo. Si říkám, stačí být dost dobrý terapeut, nemusím být dokonalý terapeut. No. Takže děkuju za pozornost. Děkujeme. Je teď čas k dotazům. Jistě mnohé bylo řečeno a
bychom možná potřebovali někteří si to přežvíkávat a promýšlet a jedno s druhým, ale máme teď čas, máte čas se ptát na to, co buď bylo řečeno jinak, než byste potřebovali, nebo naopak máte dotaz, který znejistí možná některé, anebo i to, co bylo řečeno. Je to otevřený prostor pro vás. Prosím vás jenom, Hanka tady vpředu má mikrofon, takže bude jenom prosím ty dotazy do mikrofonu, aby byly nahrané ty dotazy a zároveň to mohlo být potom ke slyšení a k vidění pro ty, kteří tady dneska nejsou. Takže prosím. Dobrý večer, mé jméno je Alena Vávrová. Já, jestli můžu z praxe, možná první otázka, jestli mi k tomu dopadne potom další. Vy mluvíte o té agresi dítěte, já to teď zažívám, mám třetí miminko, dvouměsíční, můj 2,5letý syn, už od roku poměrně mě dává zabrat s některými situacemi, nevím úplně, jak to zvládat. Tak možná, já sama mám takovou tu výchovu, jakou uhlazujeme cestičky a hlavně se nesmíme vstekat a nahrazujeme to jídlem, já nevím, dárečkama a čím vším. Takže nevím úplně, jak k tomu přistupovat, tak z vašeho pohledu, z praxe, jak je ten zdravý přístup, jako nějaký příklad, co bych si mohla odnést? Protože nevím, tápu, někdy to řeším tak, někdy tak, autenticky, ale možná jenom inspirace, co s tím. Já myslím, že tak, jak jsem to říkal, no, že tak jako v tom smyslu, jako ta autentičnost je hrozně důležitá, no, tak vy byste měla dělat to, co cítíte, a pokud to cítíte blbě, si myslíte, že to cítíte blbě, tak můžete mít buď korekci někoho dalšího ještě, který to cítí jinak a pak to dítě má víc těch modelů. Není dobré mít jenom jeden model. Vždycky říkám rodičům, že je výhoda, když ty děti mají dva rodiče, ale pokud jsou rozdílný, ne pokud jsou dvě matky. Jo? Takže asi tak, a pokud o tom pochybujete, tak se můžete vždycky i sama prostě poradit. Já myslím, že ten model těch širších rodin, který tady jako máme v tom mozku, zabudovaný prostě opravdu, jako by takhle fungoval. A dneska ty izolované rodiny, kde máme jedno dítě nebo dvě děti a babička je daleko a vlastně neznáme se, nežijeme komunitně, tak je pro ty děti rizikový. Předtím se to korigovalo v rámci nějaké komunity, v rámci nějaké třeba náboženské obce, tak ty lidi se znali, když byl průšvih s jedným rodičem nebo v jedné rodině, tak se postarali jiný. Takhle to má být, jo, a takhle to teď není, proto ty děti jsou jakoby paradoxně teď tady v tom více ohrožené, pokud mají psychopatického rodiče. Jo? Ale proto si myslím, že stojí za to navštěvovat nebo navštívit někoho, kdo tomu rozumí, se s ním poradit klidně, ale nečíst moc knížky. Jo? Protože to já tomu nevěřím, prostě každé to dítě je jiné a já kdybych měl psát knížku o výchově, tak mi to doufám, tady Fedor rozmluví, protože bych něco takového nerad napsal. To je tak individuální a tak to má být tak jako opravdu spontánní a vychází to z naší osobní zkušenosti. A když je tam nějaký problém, tak to můžeme prostě řešit v zájmu těch dětí. Mám spoustu těch dětí, které ke mně přijde, tak vlastně nakonec skončí u mě ty rodiče nebo jeden z rodičů, kteří je třeba traumatizovaní a řeším s nima to trauma a oni pak prostě mají lepší vztah s tím dítětem, dokáže třeba se na něho zlobit, jo? Nebo dokážou unést to, že to dítě nenávidí, že se na ně zlobí. Stačí takhle? Jo? Dobrý večer, já jsem se chtěl zeptat, vy jste hovořil o tom, že ve vztahu rodiče a dítěte je důležitá spontánnost a nemít všechno připravené, strukturované a tak dále. Mě by zajímalo, jak je to z pohledu školy a jakou roli hraje škola do utváření toho vztahu nebo eventuálně do formování toho dítěte. Objevují se názory, zřejmě znáte Sir Ken Robinson, kteří říkají vlastně, že škola v dětech ubíjí kreativitu a
tou přestrukturovaností vlastně strká do nějakých škatulek a tak dále. Zajímal by mě váš názor na tohle. No, to já krátce se k tomu můžu jenom vyjádřit. Já vidím dva problémy. Jednu školu, která ubíjí, která opravdu ubíjí kreativitu, ty děti prostě zaškatulkuje a takhle ztrácíme obrovské talenty. Já vždycky si říkám, tady z toho malého mohlo být Picasso. Jo? Ty děti jsou strašně kreativní, třeba píšou v 8 letech už nějaké prostě povídky, ale oni se každý den hodinu trápí s nějakým matematickým úkolem, který v životě nikdy nevyužijí a všichni se jdou z toho zbláznit. Jo? A to si myslím, že je velká chyba prostě toho běžného školství. Zase na druhé straně, co se týče těch alternativních škol, tak tam mi zase chybí ta stimulace k tomu růstu. Jo? Když prostě já jsem ve třídě, kde je prostě, mě 8 a já jsem ve třídě s 5letými dětmi nebo se 6letými, tak já samozřejmě nejsem motivován k tomu jako růst, že já budu vždycky lepší než ten 6letý a bude to všechno takový, a když mě za každým bude za všechno chválit, tak já se nezlepším. No? A když vlastně mý kamarád vlastně podrazí nohy a já místo toho, abych si to s ním vyřídil, jo? Tak prostě absolvuju nějaký ceremoniál, kde on se mi jakoby omluví, tak si myslím, že to je fakt pitomost, která ten vývoj těch dětí prostě deformuje a která je drží v té regresi. A tu regresi vidím v té absolutní harmonii toho, že se budeme mít rádi. To je podle mě jakoby narcistická vize. A teď nechci být jako moc ironický tady, ale prostě těch maminek, čes výjimkám, které chodí v těch dlouhých hábitech, rodí do bazénu a prostě žijí nějakým absolutně alternativním způsobem života, že se máme mít všichni rádi a že vlastně jakoby, že nemají ani sex, protože sex je vlastně špinavý, že jo. Takže to je trošku extrém, ale tady v tom vidím trošku té alternativní oblasti ohrožení, takže někde uprostřed. Prostě dobrá škola je podle mě, která jakoby dokáže rozpoznat talent, a všechny děti jsou nadané, talent toho žáka, umožní mu vymýšlet, přicházet na věci, ale taky vlastně hodnotí ten úspěch očekává od něho ten úspěch, očekává od něho, že se bude snažit a ty děti jsou v nějakém kompetitivním vztahu a nejedná se o nějakou drsnou kompetici, zase co vidím na některých školách, ale prostě taková zdravá soutěživost je, prostě stimuluje ten růst. Jo? Dobrý den, já bych měl otázku, respektive dvě takové krátké, na ty trošku atypické formy rodiny. Svobodné matky nebo rozvedené matky, jakým způsobem se tam dá narušit ten vztah těch dvou, teda dítěte a matky, pokud je ta důležitá ta trojice nebo větší počet lidí. A pak ještě na vztahy a rodiny homosexuálů, jestli, jakou máte s tím zkušenost a tak dále. Jo. Tak jakoby ty psychoanalýze jakoby mluvíme o intrapsychické realitě, to znamená, že nemluvíme o vnější podobě těch věcí, těch rodičů, ale to, jak jsou reprezentovaní mysli toho dítěte. A v tom případě úplně jedno, co mají mezi nohama, když to tak řeknu. Jo? A může být velmi dobrý, obohacující se pár, který prostě plní nějaké různé funkce pro to dítě. A je to rozhodně lepší, jako kdyby vyrůstalo někde prostě třeba v nějakém ústavu. Jako to myslím, že o tom vůbec není pochyb, ale je to lepší, než kdyby vyrůstalo v jiných rodinách, které se třeba jako nemají rádi ty lidi, jo? Kde nemají vztah, kde je třeba násilí a kde prostě nezažije prostě láskyplný vztah těch lidí. To je to, co je jako důležité, bez ohledu na to, jestli jsou to homosexuálové nebo ne. Tu první část té otázky, jak se dá narušit nebo narušit, já si myslím, že pokud ty děti nejsou izolované, tak mají nějaké nabídky z toho okolí, které je baví. Jo? A to může být paní učitelka, trenér, strýc, babička, prostě někdo, kdo je něčím zaujme a něco od nich očekává a sleduje je. Jo? Myslím, že je velmi důležité, pokud máme takové dítě v okolí, to nevzdávat. Nad žádným dítětem nezlomit hůl a neříct si,
no to už je prostě na tom blbě, ten se bude blbě vyvíjet. Je to strašně důležité a pokud si takhle promítnete ten život, tak je třeba můj život, tak mě naprosto ovlivnilo pár lidí, kteří mi v pravou chvíli prostě řekli nějakou velmi důležitou věc, protože mě měli rádi a protože jim záleželo na tom, co se mnou bude. A já jsem je pak třeba už ani neviděl. To bychom neměli podceňovat, jo? Takže když jste v kontaktu s dětmi, s cizími dětmi, tak zkuste takhle přemýšlet a neříkejte si, já musím prostě furt nějak tady zachraňovat nebo se starat. Není to tak, a když to dítě třeba nemůže chodit do terapie ke mně dlouhodobě, nebo nemůže chodit nějak pravidelně, což znamená, že nebude chodit vůbec v podstatě, tak já nepocením ani těch pár schůzek s tím dítětem. Jo? Protože si říkám, to dítě se teď cítí autenticky, teď se mi tam rozplakalo a jsem třeba první prostě po dlouhý době, s kterým se mohlo tam jako rozplakat. Jo? A já nekomentuju to, že ten rodič je dobrý nebo špatný. Já prostě potřebuju, aby se to dítě mohlo cítit prostě samo sebou a takový vztahy, jako by ty děti prostě měly mít co nejvíc. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, jaký je váš názor na péči dětí třeba ve střídavé péči. Tam vlastně vy jste kritizoval ten vztah jako dvojvztah, tady já to vidím jako z vašeho pohledu, že jsou tam dva dvojvztahy a někdy kolikrát intenzivnější, protože ty rodiče v ten svůj vyměřený čas se tomu dítěti věnují maximálně. Ano. A vlastně ani povinnosti, které člověk musí dělat vždycky v té rodině, vlastně vždycky přenechávají na tu dobu, kdy to dítě nemají. No, já si myslím, že i ten dvojvztah, ty dva dyadické vztahy přirozeně neměly vzniknout, pokud by ty rodiče se nevzdali ambice mít ještě nějaký jiný život, než žít život toho dítěte. Jo? A to i v případě, že třeba ten rodič má problém si najít partnera. Já, třeba ty maminky mi říkají, no ale když já jako nemám čas a koho bych si našla, ale já říkám, je důležité, abyste toho partnera měla ve své hlavě. Jo? Aby ten kluk chápal, že vy máte ještě i nějaké jiné potřeby, které on nemůže uspokojit. Protože potom implicitně vnímá ještě důležitost někoho jiného v tom vztahu, s kterým by se chtěl vyrovnat, který ho zajímá a s kterým by se chtěl identifikovat. Jo? Takže když ta máma třeba řekne, tak já jsem si dovolila teď na víkend odjet prostě s kamarádkami prostě někam, já nevím, do lázní a on strašně zuřil a plakal u té babičky, tak ji strašně pochválím, jo? Protože on samozřejmě protestuje, ten kluk prostě chce, aby byla jenom pro něj, ale pro něho to není dobrý. A to samozřejmě platí i na otce, že jo? Takže když prostě ten kluk může, naopak, když jsou dva rodiče, kteří se nemají rádi, kteří mají nepřátelský vztah, což je vůbec ze všech výzkumů vyplývá, že to, co poškozuje ty děti u rozvodu, není rozvod, ale nepřátelský vztah těch rodičů, hostilita vzájemná. A v tomhletom prostředí žít je prostě katastrofa. Čili oni, když se rozdělí, tak těm dětem se jednak uleví a jednak mají šanci zažít prostě toho tátu s někým, kdo ho má rád, kdo si ho váží a tu maminku s někým, kdo je na ní hodnej, kdo třeba na ní nekřičí nebo ji nemlátí. To je strašně důležitý jakoby vklad do života. Je to lepší, než kdyby prostě zůstali spolu a prostě byli do sebe zakousnutí a ty děti by v tom vyrůstaly. Já nevím, jestli jsem vám odpověděl. Ne? Takže to je ta střídavá péče, jo? Co se týče střídavé péče, já myslím, že zase jakoby já vždycky mluvím o fantazii, o intrapsychické reprezentaci toho, co se děje. A v té fantazii je přece jedno, jestli ten kluk nepočítá ty dny, nebo ta holčička nepočítá dny, jestli je o den víc nebo míň s tím druhým rodičem. To počítá ten rodič. Čili je jedno, jestli budou sedm týdnů, nebo tři a čtyři dny.
Z pohledu toho dítěte je důležité, aby se tam cítilo dobře, aby ty rodiče se domluvili a měli takový vztah, že by mohlo té mamince zavolat, když je s jedním rodičem, aby nebyl izolován u toho otce od té mámy a u mámy od toho otce. To je strašně důležité. Ano? Pane doktore, mohl byste aspoň stručně trošku změnit věkovou škálu a říct, jaké aspekty nejdůležitější vidíte pro tu chvíli, kdy to dítě opouští společnou domácnost se svými rodiči, myslím tak někde třeba kolem těch 18 let? Jaké aspekty? Já myslím, že největší aspekt je vztah těch rodičů, no, prostě pokud ty rodiče o ten vztah nepečujou. A pokud vlastně, jakoby, si maminka, dejme tomu, uspokuje své citové potřeby pomocí toho syna, tak samozřejmě ta maminka je velmi úzkostná z toho odchodu. Ten syn to má velmi stížené, protože ohrožuje tu mámu. Jo. Nejhůř dopadají ty poslední děti, jo, ty nejmladší. Jo, ty starší ještě nějak jakoby, s odřenými ušima prostě odejdou, ale ten nejmladší, ten to má nejhorší. A nemůžete se separovat, nebo velmi těžko se budete separovat od rodiče, který je depresivní. Jako máte ho rád, bojíte se o něj. To je velmi těžké, jo? Čili opravdu tady je rada, aby ta maminka, aby ten rodič pečoval o sebe. Jo? Aby vlastně myslel na to, že to dítě jednou odejde a buď pečoval o ten vztah s tím partnerem, nebo si našel něco, co ho udělá šťastným v tom životě. Přece životní program toho dítěte, jak taky říkám občas, nebo životní ideál toho dítěte nemůže být to, aby ho nepřejelo auto, nebo aby nesežralo nějaký oříšek, na kterou má alergii. To je velmi málo do života. Jo? Životní program je o tom, že já vyrostu a budu prostě přetvářet svět. Jo? A takhle, čili když tohleto nenastalo, a tak pak samozřejmě nastanou problémy na obou stranách a ta separace, ten odchod z rodiny je velmi těžký. Takže děkujeme. Děkuji.